Bezvadný, takže je půl deváté. Je půl deváté a já musím tady, nebo rád bych samozřejmě tady pozval další mluvčí. Tentokrát máme téma aktivity pro nadané a zvídavé. Pozval bych Irenu Matuškovou a Petru Boháčkovou. Tak dámy, pojďte za námi na scénu. A téma toho vašeho příspěvku je, jak pracovat s nadanými dětmi. A tohle je, prosím vás, rovnou výzva pro všechny učitele, studenty, ajťáky, ředitele, kteří nás právě sledují. Je půl osmé a přišel čas soutěže. Sledujte tento příspěvek, sledujte otázky, sledujte kvízy, protože Petra i Irena se budou ptát, budou se ptát vás a my pro úspěšné řešitele máme připraveny ceny. Takže hned, jak Petra položí otázku, tak nejrychlejší z vás má šanci získat některou z cen. Tak Petro, Ireno, pódium je vaše. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak poprosím Petru, jestli by sdílela o prezentaci. Tak já doufám, že už ji sdílím, Ireno, je to tak? Vidím ji. Předpokládám, že to taky. Tak jo, tak můžeme do toho. Tak pojďme. Tak já myslím, že v současné době všichni přemýšlíme nad tím, jak děti rozvíjet na dálku dostatečně. A všichni asi víme, že relativně nejlépe to jde u takového toho průměru třídy. No ale máme ve třídě také děti s nějakou dysfunkcí a u těch už je to těžší. Ale v této oblasti byla v posledních letech věnovaná poměrně velká pozornost, takže asi docela dobře víme, jak na to. No a pak je ve třídě ještě skupinka dětí, které jsou intelektově nadané, ale tohle téma se do popředí dostává vlastně až v poslední době, takže možná ne vždycky máme dostatek informací. Já bych vás poprosila, abyste napsali do chatu, jak se takové nadané dítě projevuje. Tak, nějaké představy určitě máte. A Petru poprosím o další slide. Tak velmi často se totiž zaměňují dva pojmy. Žák motivovaný, žák nadaný. Žák motivovaný, nebo říkejme chytrý, to je dítě, které tu motivaci má buď vnitřní, a nebo často vnější, takový ten tlak rodičů, určitě to znáte, tlak na výkon, tlak na známky. To jsou ty děti, které se snaží, chce mít dobré výsledky, všechno se naučí, všechno si zapamatuje, plní pokyny učitele. A teď mě zmátl čet. Ale takové dítě nemá příliš samostatné myšlení, takže často se vás asi ptá, co s tím mám dělat, nebo já to nechápu, já tomu nerozumím. Nebo se ujišťuje, mám to takhle správně. Zatímco ten nadaný žák, ten má naopak velkou míru samostatného myšlení. Takže jeho myšlení je složité a on klade otázky spíše tak, že hledá souvislosti. Věci se nenaučí, ale on je chápe. Rovnou je aplikuje, hledá vlastní postupy a řešení. Takže v téhle chvíli se vám možná zdá, že u těchto dětí učitel vlastně nemá žádnou práci, že jako jupí, tohle půjde samou. Ale ono to může být úplně jinak. Tyhle děti můžou mít spoustu problémů. Tak prosím další slide. Tak, nadaný žák může mít spoustu projevů, které můžeme vnímat spíše jako problémové. A pokud těchto těch projevů je víc, tak nás často ani nenapadne, že příčinou těchto projevů je vysoký intelekt. Zní to trošku nelogicky, že? Takový žák v hodinách třeba zlobí a vyrušuje. On to dělá, protože se nudí. To učivo je pro něj velmi jednoduché, primitivní a hledá rozptýlení. Může se stát, že tyhle děti nechtějí s ostatními spolupracovat. Totiž bývají velcí perfekcionisté a bojí se, aby jim ostatní tu práci neskazili. Často nerespektují pokyny nebo postupy zadané učitelem, protože chtějí hledat vlastní cestu, vlastní řešení. A dokonce můžou výuku úplně ignorovat.
Oni totiž to, co vyhodnotí jako zajímavé, tomu dokážou věnovat velké množství času a energie. Ale pokud je to něco, co se mu zdá zbytečná nebo nudná, tak je velmi těžké takového žáka přesvědčit, aby se do té práce vůbec pustil. Paradoxně může být extrémně pomalý. On si totiž nad jednoduchým zadáním říká, přece to nemůže být tak jednoduché, hledá tam nějaké složitosti. Já zkusím uvést příklad. Třeba když dáte zadání narýsuj dva čtverce, tak to motivované, chytré dítě si říká, potřebuju pravítko, ořezanou tušku, budu si hlídat pravý úhel, budu si hlídat přesnou dálku stran. A zatímco intelektově nadané dítě v té chvíli přemýšlí, no a mají ty dva čtverce být vedle sebe, nebo nad sebou, nebo mohli by se dotýkat jednou stranou, mohli by se dotýkat jedním vrcholem. Oni by vlastně mohli ležet i na sobě. Mohl by jeden z nich být vlastně pootočený o 45 stupňů. Tak dlouho přemýšlí nad tím, jak vlastně to má být. Má tak složité myšlení, že možná v časovém limitu neodevzdá vůbec nic a není to proto, že by neuměl narýsovat dva čtverce. A taky tyhle ty děti hrozně často špatně zvládají neúspěch. Jak jsou perfekcionisté a nejsou na ten neúspěch moc zvyklí, tak to velmi špatně nesou. Možná vás teď napadá, že jako ve třídě vlastně máte takovéhle nadané dítě. Možná vás napadají konkrétní jména nebo obličeje. Poprosím, napište do chatu, jestli jste právě zjistili, že možná máte nadané dítě ve třídě. Ono je to dost pravděpodobné, protože těchto dětí je v populaci 10-12%, takže v každé třídě se rozhodně nějaké vyskytují. A dokonce 2-3% jsou děti mimořádně intelektově nadané. Takže bylo by zvláštní, kdyby se vlastně ve vaší třídě nevyskytli. Tak poprosím další slide. Tak, pokud tyhle děti chceme rozvíjet, tak my je musíme nějakým způsobem zaujmout, dávat jim dostatečné výzvy. Takže nenabízíme kvantitu, ale kvalitu. To dítě velmi rychle vypočítá všechny příklady a nezaujmeme ho tím, že stejné pro něho úplně jednoduché mu dáme ve větší množství. Musíme dodat něco, kde využije ty složitější myšlenkové procesy, kde bude překonávat nějaké adekvátní překážky, protože v běžných hodinách vlastně adekvátní překážky nepřekonává. Je důležité posilovat také nějaké volní vlastnosti. Ty děti nejsou zvyklé používat trpělivost, vytrvalost, nemají silnou vůli, protože oni to obvykle nepotřebují. A hodně důležité je u nich rozvíjet nějaké sebepoznání a sebehodnocení. A tyhle ty děti totiž, jak mají takové někdy zvláštní projevy, tak jsou ostatními vnímáni jako jiní nebo divní. A oni ví, že jsou tak vnímáni, ale neví, že je to v pořádku, že jsou prostě možná jenom prostě hodně chytří a že to není nic špatného. Tak, jestli k tomu má nějakou poznámku Petra? Tak já bych jenom chtěla připomenout, že tuhle prezentaci nebo na to naše prezentování jsme se spojili dvě učitelky. Každá učíme nějaké úplně jiné děti. Ireno, ty, pokud se nepletu, učíš na prvním stupni a budeš ty svoje příklady vztahovat k ním. Já zase učím na druhém stupni, kde také najdeme nadané žáky a budu zase ty příklady, které tady uvedeme, vztahovat zase k ním. Irena asi raději pracuje s papírem, takže některé ty úlohy, které uvidíte od Ireny, jsou úlohy vytištěné, natištěné nebo nějaké, řekněme, s papírem a s tuškou. Já zase budu v té prezentaci pokračovat s nějakými odkazy, kde můžete něco podobného vytvářet, třeba online nebo v nějaké aplikaci. Tak já bych tady asi řekla, jakým způsobem vlastně s těmito dětmi pracujeme u nás ve škole, teď při té vzdálené výuce. Vlastně trojím způsobem. Buď vkládáme do učebny takové nějaké zajímavé úlohy úplně všem, asi to zkusí, kdo chce, jsou to úkoly nepovinné. Nebo vkládáme úlohy, které rozvíjejí myšlení jenom určité skupině žáků. Ostatně nevidí. No a pak máme potom ještě zřízený kurz, který je určený pouze nadaným žákům napříč školou, celým prvním stupněm. Každý ročník tam má svoje úkoly a vkládáme ještě i takové úkoly jako zábavné pro celou rodinu. Často se sejde celá rodina, něco si tam luští. Je to takové zpestření. Tak a nějaké konkrétní úlohy bychom vám vlastně ukázali. Jak takové úlohy můžou vypadat?
Tak, můžou to být úlohy pro ty děti motivovaná. Tohle je úloha izolovaná, nezávisí nějak na učivu, na ročníku, na tom, co zrovna probíráte. A předmětka se může zdát jenom jako hra. Tak, Petra se nadechla a si skáče. Ano, já jsem se nadechla a chtěla jsem říct, že pojďte ty přesmičky rozluštit, soutěž v chatu, zkuste přijít na to, co nám přesmičky říkají a Irina i já se chvilku udržíme a neřekneme vám na aspoň chvilku, co v těch přesmičkách najdete. Tak já jenom řeknu, že přesmičky můžou být složitější tím, že jsou delší, jako v tomhle případě. Můžou být složitější také tím, že tady není ctěná diakritika. Háčky, čárky jsou na jiném místě. Já teď nevidím do chatu, nevím, jestli se tam něco objevuje. Tak já myslím, že prostě pojedeme Pokud vám nic nenapadá, tak je to možná jenom pokročilou dobou. Dám vám nápovědu. Jsou to pohádkové postavy a například první řádek je Křemílek a Hochomurka. Tak, další slide. Tak, logické doplňování, Petro. I tady máme soutěž. Než vám prozradíme, co je na čtverci s otazníkem, tak přemýšlejte a pište do chatu. Tak, možná si říkáte barvičky, to je vlastně pro ty menší děti. Ale ono to není tak úplně pravda, protože možná už vás teď právě napadlo, že k tomu potřebujete nějaké rovnice. Už nad tím možná přemýšlíte. Tohle toto je úloha, kterou vám vlastně motivované děti třeba vyřeší taky, ale oni ji vyřeší metodou pokusomyl. Oni to prostě zkouší, až jim tam něco sedne, ale vůbec neví proč. Zatímco to nadané dítě nějakým složitým myšlenkovým pochodem zjistí, co tam patří a dokáže vysvětlit, jak k tomu vlastně došel. Tak nevím, jestli mám prozradit řešení, Petro? Já myslím, že jsme nechali už dostatečně dlouhou dobu, se to snažím trošku natahovat a já myslím, Ireno, můžeš. Blutá. Tak já bych doplnila ty dva předchozí slajdy odkazem na webovou aplikaci, kterou pravděpodobně znáte, je to learningapps.org. To je aplikace, která je velmi jednoduchá na používání. Je v mnoha jazycích, takže pokud vládnete třeba jenom češtinou, hned na začátku si můžete navolit, že ta aplikace na vás mluví česky. Po přihlášení kliknutí na vytvoř úlohu dostanete takovouhle obrazovku. To je jenom print screen obrazovky, která se vešla na můj počítač. Aplikace nebo možnosti, které vám ta aplikace nabízí, ještě pokračují mnohem do mnoha řádků ještě pod. Takže tady můžete si vybrat třeba pucle, můžete vytvářet pucle pro žáky, můžete vytvářet třeba časovou osu pro žáky. Práce v téhle aplikaci je velice snadná. Další sdílení té aplikace je také snadné, dostanete odkaz a žáci potom mohou s tou aplikací pracovat. Já na ní mám ráda to, že vlastně nechávám ty úlohy tvořit žáky, třeba ty nadané, a potom můžeme se třídou vlastně pracovat s aplikacemi, které vytvořili žáci ve třídě. Tak, Irčo, šifry. Tak, šifry. Šifry jsou velmi oblíbené mezi dětmi a vy si vlastně můžete zašifrovat cokoliv, co potřebujete. Jméno, heslo, otázku. Tak tady je zašifrovaná otázka. A neprozrazujme, a také je to jedna anketní otázka, můžete odpovědět do chatu a Irina bude postupně dávat trošku nápovědy, viď? No, tak. Možná už vás napadlo, že v češtině se tak často nevyskytuje dvojité V. Že tohleto písmenko tam má spíše funkci nějakého znaku. A ještě napovím, že odpověď na tuto otázku nebude pokaždé stejná. A já myslím, že si tu otázku můžeme nechat schovanou. Nemusíme prozradit. Tak, já bych šifry doplnila nesnad přímo odkazem na nějakou webovou aplikaci, ale doplnila bych ji odkazem na stránku, kde když já potřebuji najít nějaké šifry, nacházím spoustu inspirace. Na téhleté stránce
je nepřeberné množství různých typů šifer. Vždycky je tam vysvětleno, jak ta šifra funguje, jak se ta šifra dělá a je tam vždycky uvedený nějaký příklad. Takže myslím, že neexistuje nikdo, kdo by nepochopil třeba, jak jsem tady dala, jak se vytváří zlomková šifra. Dětem tahle šifra dává dost zabrat. Začnou potom řešit nějakou matematiku, protože když jim to dáte ve formě zlomku, tak jim to matematiku hodně připomíná. Na dané děti se tady v těchto šifrách určitě budou dobře hledat, dobře najdou. Tak, máme další tip, a to je počítání jinak. Tohle je typická ukázka toho, kde se vám motivované dítě ztratí, protože 1 plus 4 je 5, ale 2 plus 5 není 12 a to bude přesně ten dotaz, a co teď s tím, to nesedí a já vůbec nevím, co s tím mám dělat. A na dané dítě vám nad tím začne přemýšlet a hledat řešení, já ho zatím taky neprozradím. Mm-hmm. Ale možná vám prozradím ten druhý sloupeček, protože ten je složitý. Tak, Petro, co myslíš, prozradíme? Tak já myslím, že bychom mohli prozradit a budu se muset omluvit a pustit psa ven. Prozrazuji pomalu. Dobře, prozrazuji pomalu. Tak koukáme na druhý sloupeček. A představte si, že jdete na nákup, platíte 100 korunou, v obchodě zrovna nefunguje terminál, musíte vytáhnout peníze, platíte 97 korun a oni vám vrátí 3 koruny. Jak to, že je výsledek 2? No, přemýšlíme nad tím, jakým nejmenším počtem mincí mi ta pokladní může vrátit. Takže vrátím korunu, vrátím 2 korunu, proto je výsledek 2. Pokud mi bude vracet 50 korunů, výsledek je 1, protože je to 1 mince. A podle tohohle se určitě doberete posledního řádku. Tak, prozrazujem, neprozrazujem, necháme... Prozrazujem, poslední řádek prozradíme v tomhle sloupečku. Poslední řádek prozradíme, výsledek je 4, protože vlastně naspět byste měli dostat 85 korun, takže dostanete 50 korunů, 20 korunů, 10 korunů a 5 korunů. Dostáváte 5 mincí. Mm-hmm. Tak, já bych počítání jinak doplnila binární hrou. Binární hra je taková hra, kdy vám aplikace... postupně jakoby v Tetrisu posílá na obrazovku řádky, které jsou plné buď jedniček a nul a vy do toho zeleného sloupečku máte napsat to číslo, které je ve dvojkové soustavě v soustavě desítkové. No a potom na některých řádcích jsou jenom samé nuly, jak vidíte, ale v tom zeleném řádku nebo v tom zeleném sloupečku už je potom vyplněné číslo, třeba číslo 8, takže vy vlastně to číslo 8 desítkové, které je v desítkové soustavě, máte zapsat ve dvojkové soustavě tím, že naklikáte jedničky na pozici, kde by jedničky měly být. Tohle vlastně může sloužit jako takové počítání jinak pro děti nadané. Ty řádky padají z hora dolů. Pokud se vám stejně tak jako v Tetrisu zaplní celá obrazovka, hra končí a vy jste prohráli, a nebo potom postupujete z úrovně do úrovně. Musím tedy říct, že jen udělat print screen obrazovky tak, aby se mi nezaplnila celá obrazovka té hry, bylo dost náročné. Tak, další typ úloh běžných je hledání nějakého algoritmu. Určitě to znáte jako řadu, kde máte na konci doplnit chybějící číslo, chybějící slovo nebo chybějící nějaký obrazec. Může to být i v tabulce, jako v tomhle případě. Myslím, že už nad tím přemýšlíte. A předpokládám, že teď vám v hlavě jede třetina, čtvrtina, polovina. Aha, to jsou zlomky. Co s těmi zlomky teď budeme dělat? Jak to na sebe navazuje? Úloha je mnohem jednodušší, než se zdá. Ono totiž vůbec nejde o zlomky. Když si vezmeme první řádek, první obrazec se skládá ze třech dílků. Poslední obrazec je za dvou dílků a proto v tom prostředním je dílků 5, protože 3 plus 2 je 5. Tohle je úloha, kterou vyřeší prvňáci, pokud jsou nadaní, protože nejsou zatížení přemýšlením nad nějakými zlomky, přemýšlí prostě úplně jiným způsobem.
Tak já, když slyším algoritmus, tak mě napadá, že nadaní žáci, ale i žáci z toho běžného středu můžou hledat algoritmy v běžném životě. Jedním z běžných algoritmů je třeba tanec. Děti třeba rádi tančí makarénu. Takže děti, které jsou nadané, se mohou snažit třeba tehle ten algoritmus, to, jak jdou ty jednotlivé prvky části toho tance za sebou, nějakým způsobem zapsat. Mohou zkoušet různé druhy zápisu a samozřejmě pokud vytváří algoritmus něčeho jiného než třeba tance, tak se mohou snažit o to, aby ten algoritmus, ten postup byl logicky správně. Rozvíjejí tak i své informatické myšlení. Tak a my se dostáváme k úplně jiným typům úloh, protože úlohy, které jsme si ukazovali doteď, jsou úlohy, které můžete použít pro celou třídu nebo i pro ty děti motivované, i některý ten průměr tyhle úlohy zvládne. Tyhle ty další typy úloh už jsou většinou opravdu pouze pro ty děti nadané nebo mimořádně intelektově nadané, protože motivované děti se vám tady budou ztrácet, budou se chodit ptát, nevím, co s tím, nechápu, co s tím dalším krokem. Pro ně už je to příliš náročné. Takže představte si úlohu, kde byste měli vypočítat nějaké výsledky, ale takové nadané dítě to příliš nezaujme, protože to je pro něho úloha jako jednoduchá, nevidí v ní vůbec žádný smysl. Smysl to dostává ve chvíli, kdy výsledky počítá ne pro výsledky, ale pro to, aby získal nějaký kód. Kód dosadí do tajenky, v té tajence se něco dozví. Myslím, že v tomhle případě tam vyjdelo na do Da Vinci. A potom navazuje úloha, která navazuje i obsahově, takže opět používá nějaké složitější myšlenkové procesy a vyluští tam název obrazu Leonarda da Vinciho. Takže tohle je úloha, do které se to nadané dítě vrhne docela rádo a s nadšením. Zatímco kdybyste mu předložili příklady na počítání, tak bude přesně ta potíž ho do té práce nějakým způsobem donutit, zabrat. Tak jedním z příkladů vícekrokových úloh, které můžete třeba vytvářet online, je moc pěkný nástroj Flipity, který najdete na adrese flipity.net, kde můžete vytvářet například unikovou místnost pod zámečky, můžete schovat různé úlohy, kde vyřešení jedné vede třeba k nějakému výsledku, který použijete v úloze druhé a podobně. Tohle děti moc baví. Tak, další typy úloh jsou úlohy, které kombinují více kritérií. Zase běžné zadání by znělo, vyhledej textu slovesa a oprav nesprávné tvary. Nadané dítě s tím nesprávným tvarem pracuje dál, určuje mluvnickou kategorii, která byla nesprávná, zase doplňuje do nějaké tajenky, přiřazuje obrazná spojení. Všechno je to navázáno na nějaký detektivní příběh, který předcházel. Takže řeší to ze zvědavosti, ne protože by chtělo vyhledávat slovesa. Tak, můžeme dál. Tak já bych zase připomněla, že unikovou místnost můžeme vytvářet nejenom za pomoci Flipity, nástrojů Flipity, ale můžeme použít i Google formulář. Asi tady nemáme úplně čas si vysvětlovat, jak se takový formulář používá, ale pro ty jednotlivé kroky nebo pro zase nějaké navazující věci za sebou, tak vy užijete v tom Google formuláři sekce, které s nějakým způsobem provážete. Tak, další typ úloh jsou úlohy, které by ti žáci jinak vzdali. Nevzdali by je proto, že by je nezvládli, ale proto, že jim přijdou tak jednoduché, že jim nestojí za to se něčím takovým zabývat. Takže třeba pokud byste měli sloupeček a určují druhý zájmen, tak se do toho asi příliš pouštět nebudou, spíš budou rušit ostatní. Ale pakliže ta úloha má netypické zadání a cílem není určování zájmen, ale zase určování jmén předků z nějakého předchozího příběhu, tak se do úlohy vrhne s nadšením, no ale ta cesta k tomu nalezení jmén předků vede přes určení zájmen. Takže určování zájmen není cíl pro to dítě, je to pro něho cesta k cíli. Tak, drillové úlohy. Možná vás napadlo, že takové nadané dítě žádný drill nepotřebuje, že určitě všechno umí, možná se narodí a už zná násobilku, ale ono to tak není.
I tyhle děti ten drill potřebují, ale rozhodně to není něco, na co byste ho nalákali. Motivované dítě má docela rádo takový ten sloupeček 20 příkladů na násobilku, má to všechno naučeno, vyplní, má svých 20 bodů, ale v tomhle nadané dítě smysl nevidí. Takže opět je to úloha, která je něčím odzvláštněná, která dává smysl, která vede k přemýšlení. Takže opět tajenka, rozhodování o pravdivosti tvrzení. Ve tvrzeních je použita nějaká odborná terminologie, se kterou musí seznámit a se kterou musí použít. Tak a samoopravné úlohy jsou hodně oblíbené. Možná vás teď napadá, jakože jo, to přece bývá v učebnicích. Je tam nějaký příklad a vzadu v učebnici najdete řešení, je tam klíč. Ale to nejsou samoopravné úlohy. Tady vlastně vůbec ani žádný příklad není, to vidíte na první pohled. Takže ty děti vůbec musí podle nějakého popisu nejdříve ta čísla nalézt. Pak s nimi tady podle nějakého návodu provést určité matematické operace a kontrola výsledku zase vede pouze přes nějaký výpočet. Nikde nenajde hotový konkrétní výsledek. Takže pokud se v jedné nebo v druhé cestě splete, tak mu to nesedne. A takové dítě je velmi rádo, že s tím nemusí za učitelem, protože nezvládá ten neúspěch, ale přijde si na to samo. Tak tím skončila naše prezentace. Doufáme, že se vám bude dařit rozvíjet vaše děti tak, aby byly nejostřejšími tuškami v penále. Tak to teda musím dámy uznat, to byla smršť. To byla obrovská smršť inspirace. Pochopil jsem to správně, že to, co jste ukazovali, to byly principy. A je teda jedno, jestli to použijeme na prvním stupni nebo na střední škole. Je to tak? Rozhodně. Tak učitel využije, ano, využije způsob. Uh-huh. Pasuje si to na to, co potřebuje. Jasně. Mě by hodně zajímalo, co se objevilo v chatu. Bylo to velmi dynamické. Jo. Já možná se ještě takhle zeptám. Ireno, byla tady otázka, z čeho vychází ty tvé úkoly? Vy máte nějakou publikaci nebo materiál nebo učebnici, z čeho jsou ty ukázky, které dámy používají? Se tady ptá paní Šimulková. A z čeho jsou ukázky? Tak ta první část pro ty motivované děti čerpám prostě z neskutečného množství jak tištěných materiálů, najdete toho spoustu na internetu, nemůžu říct jeden konkrétní typ, spíš to tak skládám a střádám tak, jak zrovna potřebuji. A ta druhá část, já nevím, jestli to tady smím říct. Je učebnice, která se jmenuje Koumák a je to učebnice, bohužel pouze pro první stupeň, ale od letoška už pro všechny ročníky. Takže tahle učebnice je na trhu a je tam teda nepřeberné množství těchto úloh. Takže pokud by někdo měl zájem, normálně se to dá koupit. Dá se běžně koupit, určitě najdete. Jo, děkuju, paní Kalusová, Koumák, pracovní sešit. A jak to využíváte v té online výuce? Ty jsi říkala na začátku, že máte nějaký kurz napříč školou pro ty nadané děti? Ano. Tyhle ty děti toho Koumáka mají. A Koumáka využívají v běžných hodinách, nikoli v této výuce, ale často z toho Koumáka dáváme vlastně úkoly těm běžným, těm motivovaným. Oni se o to rádi pokusí. Ale často taky zjistí, že to zkrátka není tak snadné. A docela často z toho vycouvají, musím říct. Zatím pro nadané děti je to výzva. Petro, a jak to třeba děláš ty, ohledně třeba techniky? Je nějaká možnost zapojit třeba techniku, roboty nebo něco podobného? Ano, ráda v hodinách využívám roboty, algoritmy, programování, protože si myslím, že i tyhle děti potřebují nějaké takovéhle vedení. Ty nápady, které mají a to využití těch robotů v těch různých hodinách je velmi zajímavé. Osvědčuje se mi to tedy u těch dětí méně nadaných, třeba jenom motivovaných a vlastně i u dětí, které motivované vůbec nejsou.
zase nevím, jestli tady v prezentaci o nadaných dětech můžu mluvit o dětech, které nadané nejsou, ale například, když děti mají nahrát nějaký zvuk, nějakou větu do robota a nechají robota promluvit tím jeho robotickým hlasem, tak je to pro ně nebo pro některé z nich přijatelnější, než když mají promluvit před celou třídou oni sami. Tak děkuju. Já bych to možná uzavřel mým učitelským zážitkem z dnešního dne. Protože já jsem mým žákům dal otevřený kurz programování. To není důležité. Ale důležité je to, že minimum bylo 5 lekcí a ten kurz těch lekcí má zhruba 300. A představte si, že mě dneska ty nadané děti hlásili, že jsou u 24. lekce. Takže místo 5 lekcí jich udělali 24. A protože ten kurz těch lekcí má asi 300, tak já se strašně těším na příští týden, až se dozvím, u které lekce ty děti skončily. Protože ta vnitřní motivace, ta tady opravdu funguje a možná si za týden takhle všichni řekneme to číslo té lekce. Třeba to bude 120, já nevím. Jo, tady opravdu každé dítě bude tvořit podle svého potenciálu. Dobrá, tak děkuju Ireně, děkuju Petře.